Máš hrát? Tady máš kámeš! Ty nemáš hrát kávu? No, že bych si tady u vás dal. Pivo, cukr, to víme. No. Třeba děkuju. Ibalgím, obazy v obě, jenom jeden, biolit, louh, ponožky já přinesu z domu večer. Ponožky ti přinesu, kalhoty, když neseženu, tak ti přinesu večer, kalhoty normálně. A my tady máme rifle, tepláky, všechno, jsme vy to. Jo, a menší, jako? Jo, ty asi bude, jo. Učině. A kde to máš? Proti jsi? Na autě to má. Dělejte si jít autem. Jo, ty jsi jenom viděl, jeli okolo nás. Halo, koukej na moje ponožky. Já nosím místo ponožek. Po pasy. No tak to je tak. Máte nějaký kalhoty pro ní? Něco máte? Tepláky. Tam jsou. Budou tam na ní? Ne, jsou v tom v té igelitce, ne. A kde je ta igelitka? Vy jste nepřišli z igelitku, Peťo? Přinesli, to víš, jo. Tady igelitek, ty nový. To bude šedá, šedá. Jo, tady. Jo, jo, no. To by bylo dobrý, kdyby tam byl na tebe. Ty tepláčky. Chcete koupit nějaký vajnosnou pivku nebo něco, když tam jedu? Bude mě? Chceš. To zase řekni, ne? Řekni. Mončo! Až tyho jsem to by šlo, ne. To potom, ne? Ale jsou dobrý. To znamená, za to já vás ocením, nemusím to fárat. Chcete nějaký vajnost, nebo pivo, nebo něco, nebo cíko se vám ještě hodím. Já když jsem být drzej, víš, já piju vodku. A žádíš, vole. Pokud bude fakci, taky vemu, no. Ty jsi pivko, nebo víno? Mně je to úplně jedno, víš, že piju všechno, co teď to má procenta. Mně je to úplně jedno, fakt mi to dálo. Tak já ne, to jedno. Když bude vodka, fakt si jak vem vodku. Mončí nějaký vodku? Ok, šer. Nebudu s vámi mončí vodku? No, ona je třeba v klidu, ale by neřádila. Ale je v pohodě, hele. Haló, no? Můžu říct, že je v klidu. No, ale jestli chce vodku? No, jasný, no. Libor, rozhodněme, chce vám to kupovat? No, to je jedno. Jo. Její rozhodnutí. Budu zhodnout, že komplet dneska. Nebudu, neboj. No, jedno, ale říkám ti to. Ale přiznala jsem mi, že nedávno byla kompletu. Ještě, jo, ano. Ticho, pane, já ti nemám v čeho zavolat, kdyby se tady řádilo. Nemám. Jo, jo, ano. To telefon. Prosím tě. Nebo by se to k tobě na nějakou chutu. No, to má doma. Máš karvanku? Mám. Když mu karvanku. Musíš se to k tomu... Tam je, ono. Nevzal jsem jenom. Jo, děkuju. Kábel máš. Tak ještě bychom se jakoby to upřesnili, jo, když je vezmu. Tak šaty jsou prdeli, vidíš? To vezmu, tam je vodka. Vymotanej. Mám tu vodku brát nebo ne, Mončo? No, my se tam jsme těm na půl. A mu všichni, ne? Tak já jako jednu mám vzít? Jednu stačí, já moc nepotřebuju. Já vezmu tuša, to mi udělal tuša tady toho. Víš, to nosil dřív? To jsem udělal já zase. Jo? A my... A když do to dřív nosil? Blázno, ty to volíš ještě teď, tu nohu? Kedykoliv. Tak pojď. Au. To nebude štít, Peťo, ne, ten druhej. Ten oba se to. Nebude štít. To nedáš. Ale v pohodě. Danieli, kam jdeš, ty máš čas? Jen ti oblízat nohu. Samozřejmě je to taková show, protože to nic neudělá. Přinesu vodku. Už dneska jsem dělal vajno, cigarety, běžel jsem, sedal jsem ti tepláky, Mončo, zařídil jsem to. To je ten tvůj kokot, jak ty říkáš. Ano. Já bych viděl, já bych viděl. Aleš, jaký místo jsi říkal? Myslím, že mu to bavili, prostě to nemyslí. Třetí? Druhý, třetí. Když jsem ukazoval fotkučka. Já jsem to neviděla. Ukazoval, ty tady seděla asi. Ježíš, ten velký pohár měl. Pohár jsem ukazoval. Tam. A Daniel neviděl tvoju dcerku. Ne, ukážu. Tak můžeme jít do toho, Mončo. Jenom si zvedete v oblast, on to olíže. Já nemůžu dát oblast dole. Ať to máš novej dostalost. Já ti přijezu oblast. To co sundáš, on to olíže nohu a pak přijezu na novou oblast. Jo, máš oblast, jo? Máš oblast? Nebudu kupovat oblast, přijezu ti večer celé dvě lékárničky, jo? Mončo, večer. Pak pojď ty. Já to nedám dole, to je uděláš to pro plastiáka, který přijel až ze Slovenska pro to, aby odlízal tvoji patu. To já se nejdřív, ale můžu se nejdřív napít, než se na to podívám. Pak nevím, jestli to zvládnu se napít. Vajnost tam mám ještě možná jedno foutě, ale... Tak mi to nic, vajnost to je tohle oba. Tak já vím, že... To je nějaká jabuře, když já jdu pro nějakou Mončo. Teď vydržíš, já jsem tady za chvilku. Nevidíš, že jde autem a mává a nic. Máma, Mončo, tak to sundej, prosím. Vidíš, jak ho zvrýkáme, jak ho zvrýkáme. Já na vás takhle byl blbá a ty na poslední chvíli, a ten byl otočený, ty koukal někam zleva, čtyři telefony v ruce. Já jsem byl říkal, že jedete, ne? Že jedete teda. A já říkám, tak oni zastaví, nezastavte, říkám, tak jedu asi někam sám. Koupím, mám to tam běžnou. Ano. A mě to bude bolet. Nebude to musel. A ještě jednou lidé. Já to myslím tam dole, já to mám pilotený, Peťo. Já už to nemáš, co to je tady. Olíže Mončo. Bolí nohu. Vodou, ne? Mončo. Olíže Mončo. Jak to neví, jak to má říct. Já jsem z toho... Mončo nohu. Kamo, já jsem, když jsem viděl, co udělal patu. S tím a teď on olíže jí patu. Já bych to nedělal.
bude vodka. Ty piješ takový alkohol? Ne. Ne. Právě že nikdo nepoužije, že se zpřízlava zvládá takovýhle věci. Takhle já tomu jakože oficiálně nevěřím, že to dá. Ty tomu věříš, pane Maska? To je pan Maska, víš o tom, jo? Vím, že tomu věříš. To je pan Maska. Věříš, že to dá? Že to olíže? Věříš tomu? Ne, já může to udělat, a to nedělá, dostane infekci nějakou. Ale ten nemá imunitu. Udělá to? Udělá to. Já tomu nevěřím. Neverím. My pak Mončo, a Mončo za to, poslouchej dobře, za to budeš majitel překrásného kauče, koženýho, železná konstrukce. Dobré, no od toho, a je dobré? Čas dojde, ale já byl u kuchařů, takže jsem úplně. No jo, ale... Já jsem mám všude dobře. Pak vymyslíme místo, kde ten kauč dáme, ten rozkládací velký kauč. Tady ho dáme? Já si to několik let nabízí, ale můžeme to dát. Vy jste přijde, když kauč jenom přijde. On teda umej, že jo? On teda umej ten kauč. A přitom by mě stačilo... To neprosáte, kožuny, ty nevíš, že? No nevím, ale teď si samýho pojeju klubu, ne? Říkám, víš, ani... Ne, tady to je tam to je koženkové, tohle je kůže, nevím, kdo to vzal, ten pohledňák. Krásný, no, asi vypádal. Tak můj, já jsem z toho bázen. To není možné, jestli to olíže, ty bude, to ne! To bude rybry, to bude rybry. To je všechno, jestli to dáme tak jako... Má tam ještě asi dvě nebo tři vody, tak když radši položky ti vezmu k tomu a radši ti obem vodku. Je to ještě lepší, končo, tím my se dohodneme. Ono bylo pešený, pár rok. Tak jdeme. To je od toho. Dobrá, když na to tedy dobré, půjde. Jasné. Dobrá, končíme, dobrá. A ty si donesl takové šat. Rifle, taky. Žadadil si bylo. Čepice, taky, všechno. Jo, já vím, tou karkou. No. Žadadil si bylo. Posadit ty šaty. Jsme byli blbě, asi půl hodinku. Takhle chodí po ulici, ten člověk. Takhle chodí po ulici, normálně. Veřejně. Ty jsem upálil šaty hnedka, jak jsem přišel. Normálně taky chodí po ulici. Počkej, alo. No. Ty taky popíráš nějaký styl oblíkání, co se budeme povídat, tolikrát, úplně všude na vás. Takhle, že po ulici. No nevím, hele, nedávno si na sobě měl kalhotky, pod prsenku, kde to bylo, nevím, kde to bylo. To mám furt na sobě. A já úplně říkám, úplně, co to bylo za vás. No, když jste tam tancoval. Myslím, že máte normální, ne? Jasně, ty přijde tělo takovou vlaku. Když máte do krámu až kalhotky a pod prsenku. A já jsem si tak myslel, že když mě lidi poznali z YouTube, že mě furt čumě, tak to asi nevítím. To se nemá, já minulý rok. To je prostě nevyzvětelné a Hončo dneska bude oceněná, prostě dostane. Dostane gauč, oficiální EPR gauč a vodku. To nesmíš točit, to máš chubat, oni říkají, že to má... Ne, to možná ty malinký. Ne, on vypouští, jak ho točí, tak vypouští sračky do tebe. To jestli uděláš, tak já jsem mě napustil chcanky. Jestli ještě vydá pasta chytře dřív než já, tak... A moje videa vycházejí asi 3 týdny pozadu, takže... 3 týdny až. Vydám dřív. To máš během 10 dnů, tak nějak většinou alo, ne? Teď jsem neměl, že jsem byl pryč, od jedy, tak teď to jakoby... Teď to máš takový všelijaký, no, to já vím, no. Ale jinak většinou to máš tak 10 dní, ne? No. Moje oko, nevím, týden až 10 dní. Jsou tupí. To jsou ty tupí? Tak tady ty ne, asi půl. Jsou ostrý, ty jsou... Máte ještě nůžky. Tady ty černý. Jo. Ty jsi třeba prsty teď. To je ten Paťuk, to jsem tady byl. Já tady byl šáhnout, aby si nestříhal s tím nechty, nebo... Ne, to rukavice. Jo, ty? Jo, já myslel tak prsty, vole. Je co? Kalka z Pardubic, to víme. Tady jsou vzadu, u Plaťáka. My se pak možná asi na ně půjdeme podívat, ne? Půjdeš zadek k Plaťákovi, tak tam... Nejsou tam ještě pryč, pár. To jo, a když půjdeš zadek k Plaťákovi, zadem, takhle, tak tam na ně narazíš. Nemůžeš minout. Tak asi se pak možná půjdeme, abych Jaru rád viděl. Ale oni tam to? Oni říkali, že se tady stávějí, oni tady ráno... Přes den tam nebudou, přes den. Ne. Tak oni se tady asi ukážou, ne? Oni říkali, že... Ono chci se mnou a jinak tady projížděla sanitka. Tam byli oni, skolaboval nějaká ukázala se nějaká... Tam někdo skolaboval. Nějaká herečka, ani neví, kdo to byl. Někdo tam skolaboval, nějaká ženská herečka. Oni tam chrápou všichni a neví, kdo to byl. A neví, kdo tam s nima jakoby spíl. Oni tam mají hodně vstanu. Kdo to se mnou byl? Jo, ty jsi byl se mnou. Já s tebou. On říkal, že ani neví, Carlos. To známe Carlose. Já mu říkám, jak se jmenuje tvoje přítelkyně? A on. A říkám, tak nějak přibližně. Tak nějak jako... Která z nich to zrovna je? Nebo nevím, jak se třeba jmenuje, ani ho víš, že... A on je zabiják, mě plaví. Je dobré. A, jo, mě plaví. Dobrá,
nebo tam by byla. Ale a pak, že ty břišáky tam teď nemá, ne? Hovno, má dobrý, ty vole, na ten věk, ty břišáky. A to v tom věku, to nechce. Červy olížeš, kámo! Kámo! Ty olížeš červy! Vezmi červa do huby a sečíš červa, kámo. To rozběš tu. Máš tam červy? Kúpanie sa hnojí. Ukáž tomu čo? Ja sa na to jdu podívat, jenom takhle. Kúpanie sa hnojí bolo. Tak! Áno, idem, hned som tam. Červy! To je nejvíc! No, za to mi to bolí. Až kurva. Tak a ty červa. Kamarád. Vyber si červa. Ty ho sníš pasáku. Pojď to dáš, pasáku, pojď. To je moc. Pasáku, pojď! Ne. Mončo, poď ešte mi to ukážem. Môže opláchnúť červíkov von, okamžite hneď, to nemôže byť takto. Počkej, ale ty... Preč, to... Takhle, volížeš to? Nie, vôbec nie. Ani náhodou. Ty to volížeš? To nedám. Ty to volížeš? Ne, to nedám. Čo chceš, že to nedáš? To je moc. On to nedá? Ne, to je moc. Za to mi to bolí, vidíš? Kurň, šopa. Tak dej mu aspoň jednoho červa si dáš do pusy. Nie. Jednoho červa si dáš do pusy, pasťáku. Nie, toto nie, to už je moc. Pasťáku. Nie. Jednoho červa do pusy, pasťáku. Ne. Co? Nie, to ani náhodou. Kamaráde, to je moc, to som ešte nevidel. Ne? Ty kokso, to je extrém. A to pasťák ide už to hodne. Tá, tomu ver. Co si o to myslíš? Katastrofa. Je to zážitek? To je, teda. Tak, teda červy sú teda, ale vidíte toho je, ty. Ty kokso. Tak a teď to olízni. Pojď, to uvidí. Ne, bohu, že něco dostanou. Ne, dostane nic. Pasťáku. Ne, to pasťáku. Už to je moc. Ne. Pasťáku si blázon. Olízni to. A to je vážne moc, to nie. Pasťáku, pojď. Ne. On to nedá. Som sračka. Co nedá smrát, hrozný. Tak to nedáš ani ty, jo? Nie. On to nedá pasťák. Som sračka, bohužel. Pasťák to nedá. Myslím, že to říká, že to nikdo nedá nikdo. Uděláme takový ústupek. Jednoho červa si dáš jenom do úst a zase vypustneš. Jednoho červa. Kriste, nie, jednoho červa. Pane Bože. Jednoho červa. Jednoho červa. Jednoho červa. Prečo? Jednoho červa musíš dát. Tam už není, už jsou stále. Kde jsou? Ne. Červy, kde jsou? Ani náhodou. A nie, bože môj. Ste pane na nebi. Vyber si jedno červíka. Nie, pomoc ľudia. Vyber si jedno červíka, poď. Tady leze. Nie. Tady ten. Budeme mu říkat červík pasťák. Je to tvůj vlastně jakoby syn, pasťák, vem si ho. Pojď, vem si ho. Ne, já ho nevidím. Vem si ho, tady je, tady leze. Dej to tady v tom, ne, tu. Vem si ho, ne, leze. Ne. A, je to tak? To už je na mne mocný. Není to tam moc. Nie. Pasťáku, není ústupky. Není ústupky. Tak jak jsi šťastný, bojím se ten výraz. Kdo je u něj co říct? Kdo je červa? Pojď. Čer, hele, je tam. Čer, čer. Kamaráde. Čer, dívej se na ně. Ty vole. Čer, pojď se na ně podívat, kam jdeš? Hele. Čer, to nechci. Jo, dotaz se ještě. Pasťáku, pojď toho červa, dej. Pasťáku, červíka, toho dáš. Nie, prosím. Já budem poslouchat, slubujem. Vezmi si ho. Nie. Tak jak, co uděláš? Vykopat, to jsou proteiny. Co ty teda uděláš? Jsi úplně udělal ústupek, co uděláš? Nevím. Dám ti ústupek, ale to je prostě, že bych to neřekl. Dáš jenom, Monče, může dát pusu? Může dát pusu? Poslední ústupek, pojď. To tady udělal i ten, jak se jmenoval? Ten stream. Víš tady, jak ti dá pusu? No, nevím to jméno. Odkud myslíš? Z Kolina? Jo, on tady byl. Ne, z Kolina tady byl ten. Tam víš, a s ním byl takovej. Jo, z Kolina, kdyby byl z Kolina. Aspoň poslední polibek. Polibek. Jenom polibek, Monče, polibek. Pojď, já jenom polibek. Jak se usmívá. A červík bude vlastně tvůj svědek. Takže já dám hudbu. Tu, pojď polibek. A zoberte si, že reálna žena by se se mnou poskávala. Co bude vodka? Jenom polibek si dáte v půl. To jsem dělá dost pro to. Já vím, tak pojď. Tam zase polibek na nohu. Spolu si dáte pusu normálně. Jo, normálně mu dám. Šátelskou, no. No pojď! No, to kamar. Dělej! Dělej vlastňáku. Tu. Tak pusu ne. Ne. Vlastňáku! Pusu jenom! Já už nevím, co si mám udělat za ústupek. Som sračka, bohužel. Co si mám udělat za ústupek? Nevím. Zbalím si věci, jdem preč. Svědek pro to. Jo, jdu. Takhle to vypadá, že se sejde oficiální... To je sova! Viděl jsi sovu? Spálenou? Ukáž? Chybaj! Tady je sona. Tak málo stačí.
Červ, máš tady červa. Zase po to je červ. Ne, to byla sanda, to bych se na tebe nehodil, tyhle blázní. Já jsem takový blázon. Dobroš, takže plasták to prostě nedal. Plasták to tady nedal. Som sračka, vyhlasujem. Je to největší ústupek dějinářstva. Vezmeš to aspoň do ruky. Pošem hoj. Do ruky jenom. A ne, nie. Do ruky jenom. Nie, nie, nie. A pak si umeješ. Nie. Jdem do ruky to vem. Nie. Tak na nohu. Nie. Poslední ústupek. Kriste, páne, na nebi. Nejposlednější ústupek na hlavu. Na hlavu ti to dám. Nie, ďakujem. Na hlavu. Ty to je poslední ústupek. Plasťáku, chceš, aby byla show? Bude show, bude show. Myslím si, že toto je show aj bez toho. Dej si to na hlavu. Sekundu. Nie. Sekundu. Nie. Viděli jste, že pasák není oficiální blázon, ani to hraje. Pasák to nedal. To jsou to myslím, nedal. Ale děkuju. Tak, moment, já ještě udělám teda takový úvod z druhého videosáku. Tak udělám výš, ještě nalákám lidi na to. Takže počkej. Tak lidé, nechci to ukazovat ti, protože to uvidíte v dalším dílose a bude to největší extrém dějin lidstva. Toto je teda u vás. Ano. Tak jsou tady, víme kdo, to ještě ukážeme. Toto je u vás z Hnatose, Monči. Vlastně Monča měla celou nohu od červů, to všechno uvidíte. Uvidíte, co stropí s těma červíkama plasťák. Bude se dotýkat hodně nohy, hodně zvláštního vztahu noha červíci Monča. V životě jsem to neviděl, kámo. Budu zvracet ještě asi 68 let. Tak, co se o tom, Mončo, myslíš? Co se o tom myslíš? Je to, tak. Tady vlastně, kdo se všechno vyzvracel? Po té challenge, kdo se všechno vyzvracel? A tak to si my robíme zhlédnutí na chodom člověku. Puste si to. Neprohoupíte. Mončo, to neprohoupíte. Vyčeli na nás! To jsme jako vyjadřili z důžky. Konečku koupíme, buďte tady, nikam nechoďte, jo? Jo, my tady asi vydržíme. Jo, a tati, jdeš hodně pomalu. A co potřebuješ synáčku další? Uděláme bombu a nákupe. Ty tě jdu, Liborosečku. Ty mě honíš. Duševné poduchy. Tak uvidíme, jestli pasáky se ještě vrátí, jestli ho někde nevypustíme. Takhle, Davide přišel, tam jsi třeba pomohl s tím gaučem. Jo. Tak jdeme pasáky. Čau ty. Kdybyste teda prostě dneska minuli už, ztratili, protože ztratí vlastně čich a vmach. A rozum. Sluch. Takže bychom ho někdy vyhodili, ať si neposlali červa. Víš velkého červa. A budeš máš velký červ. Chtěl bys být červ? Chtěl bys být červ? Teď si vím, že bys normálně, žil by si na noze Monči v patě. Ale to zně velice dobré. To zně velice dobré. Jsi červ. Ty se smíchal jako červíček. Byl jsi v teplíčku a ty bys vlastně bydlel ve hnisu. Chtěl bys být červ ze hnisu. Pojď. Neliečené! To znamená, že ještě uvidíme plasťáka, předpokládám, že ještě uvidíme. Předpokládám, že ano. Plasťák a plasťák vymyslí něco ještě hardcore, co nepřekoná ani vlastně sám plasťák. To znamená, že opravdu poslouchejte dobře. Malou brašničku, vlastně skloní, svého syna si vezme, dá mu brašničku a půjde s ním na první den do školy. No, vy ještě nevíte, Aleš mě ponukal červom z Monikinej nohy. No, to chudu nevěděj. A nazval, nie. No to! Čo jsem já věděl? Nazval ho Dan. Daneček. Tak to si puste tady. To si pozrite potom. Nebudeš chápat situation. U Aleša. A u Aleša stejně ty videa vyjdou skvěle jako u mě, takže... Takže pak si pojďte na Dana, dejte mu odběr, prosím vás. Jasné. Like, sdílejte, tak, protože tak. Daniel je prostě oficiální blázon. Ač teda víme, že... Protože idem stopom na polární kruh. Tak. Nyní jsme pustili další dílost a bude to opět extrém zdarně. Jeba nás! Já je vzal hezké, další dílost. Mám rady, toto je vodkoholik, kuse natáčet, to je neskutečné. Já mám další vodkoholik, tady máme Daniela, děkujeme, Lebrosečku maličký, plasťák, který vlastně Katos s červíkami neolízá. Ne, jsem sračka. Ale udělal něco poměrně hodně hardcore, udělal ho a vlastně spokojí, vlastně jedl, oficiálně se s ním udělal prosceno, stůl. Nechceš se přihlásit do prostřena, máte to tam bovat? Ne, děkuji. Mě už tam zakázali jít, nevíš proč? Oni mají cíluli a zákaz přichopat běru a zákaz... Mě zakázali vstup do televize. Čuduje se. Čudujem. Já těž. Cedule, tam je normálně před českou televizí a novou a všude a zákaz vstupu běru.
Prosím vás, promiňte mě to, já už budu hodný. Abych chtěl do televize. Abych také do televize. Radši nie, už nie. Asi o toho, jak byl ty. Mne ta zkušenost stačila, takže já už do toho... Já bych stačila s Mončou. Jak je v kompletu jsou? Ona by si sundala tu pat, ty červy a ty bys normálně ho vlastně jakoby si osvojil, osvojil a pak by si ho sněd, kámo. Vzniká otázka, kdo je více neliečený, já alebo Aleš? Můžeš, musíme si vzít Denoš, kámo, protože už nemáme moc Denoše. Dobro, takže teď se mu závod, chceš natáčet ty, ať to mám takový na průkládku. No, já budem prejbežný. A Havko, ako? V pohodě? Havko, teď půjde si ven, dáme si water a počkej, takže dám stopping. Já ho vypustím ven. Ale je v pohodě však. Jo, pak se mají ti ukousne ruku nebo nohu. No, no to není, nepočítej. Dobre. Já mu dám, ať se napije, na bomba, víš. Pojď, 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 čurinky, na vodu. No pojď. Ahoj, no ahoj. A to mám prostě takhle kámo, jakoby hutně, no. Kolko má rok? Rok a půl? Dva? Tři? No, čo večer, rok a půl asi, no. A tak ty mladé štěňatko ještě, to je v pohodě. Jo. Ale to mám jakoby hodně, no, full version. Kamarády. To je auto. Pak něco vyfáráme ještě, když tak. Jasné, půjdeme do kontajneru, musíme spravit nějakou challenge, nějakou show. To nemůže být tak. Já to hodím k tobě jenom. To je jedno, aj obidva, to je obidva, to je fuk. Já udělám takový začátek a prostě zbytek je u tebe. Ale nekomplikujme si to. Jo. Prečo? To musí být komplikované, vole. Nic jednoduchýho nikdo nebaví, kámo. Ty vole, poskytnu takhle dobrý červy. To tam všechno z maskerny, že daný? Jasné. No dobré. No to hardcore, ne? Ty vole, to bylo extrém, to jako to... Chceš tričko, nový? Ne, ďakujem, už mám luxusné oblečenie na sebe, takže... Já si bych nekladal, ty vole, to oficiální demenzi si někomu dal si, vole. Tričko. Nemám ho a, no. No ahoj. Jo, my budeme kamarádi, jasné, ahoj. Tu čepit si mojí. A ty si ho zobral, ne? Ne. Chceš si tohle půjčit ještě? Ježiši, ne. Co? Kriste, tento člověk všetko na mě... Nedá. Ne. Aleš ide na nákupy. My sa dočasne rozlúčime. Teraz konečne vám môžem pochváliť. Môžem povedať, o čo sa vlastne jedná. To, čo ja vychvalujem, tak to je táto spoločnosť. Od tejto spoločnosti mi mimoriadne chutí tá zrnková káva, tá mletá, zrnková zomletá z toho kávomatu. Ona je úžasná jednoducho. Stála ma 81 centov, českých 20 korún, ale je perfektná, je úžasná. Dovolím si tvrdiť, že môže konkurovať tým skvelým kávam, ktoré podávajú napríklad na Šelke. Naozaj je výborná. A takisto veľmi mi chutí tá lavaza. Zatiaľ Aleš išiel niekam do obchodu, potom myslím, že spomínal, že pôjdeme nejaký gauč previesť. Potom neviem čo, potom až na večer, či sa môžeme stretnúť a že niečo vymyslieť. Je pravda, že zatiaľ to je také... Bože, tí ľudia si myslia, že ich natáčam a pritom mám displej otočený, on je... A to je jedno. Totiž to je kruhový objazd. Zatiaľ to je také s Alešom, že není tam tá vzájomná chémia taká, ako bola napríklad na tom prvom stretnutí. Takže tá tvorivosť je dosť taká znižená, by som povedal. Ale Aleš ma napríklad, Aleš sa mi pochválil, že vlastne ja som vychytal ten najlepší čas, to najlepšie obdobie. Viete čo, dám to radšej ultraširokú uhlo. Aby som mal istotu, že naozaj v tom zábere budem a nech to môžem mať aj takto radšej spodom. Spodom tak, aby si ozaj tí ľudia nemysleli, že natáčam ich, lebo pútam priveľa pozornosti a to ja nemám rád. Na jednej strane sa rád predvádzam, na druhej strane nemám rád, keď pútam pozornosť, keď nechcem, tak. Ale už mi vravil, že som to vychytal s tými červíkami, že včera, že keby som tam bol prišiel včera, že jednoducho to tam len tá Monika ležala došťaná, dostraná, ale že tých červíkov, akože to je top. Pravdepodobné, však vlastne keď toto uvidíte, už to bude dávno vydané, je pravdepodobné, že ešte nejaké samostatné video vydám. Čo bude len teraz z tejto návštevy Aleša. Ale chcem zabrániť tomu, aby sme si to nejako nepopletli, že... Aby sme sa... Viete, lebo moja hlava neliečená, že Aleš mi niečo rozpráva, ja už som hlavou niekde v inom vesmíre. Takže radšej sa bránim tomu, že jedna časť u neho, druhá u mňa. Tak viete ako no. Lebo aby to nedopadlo tak, že ozaj vydám niečo skôr, ako som mal a... No. A ešte som chcel povedať, že... Ježiš, tá káva je výborná. Už mám druhú dneska.
Majú tuto v tom Unihobby. Hýbaj sa, tu chalak nejaký, hýbaj. To ozaj nemôže mať kľud ani chvíľu. A už som aj zabudol, čo chcem povedať. No ja si ešte pôjdem pohľadať nejakú potravu do kontajnerov. Ako mám stále, mám dostatok jedla, ale viete, tá chamtivosť a zároveň možnosť urobiť si zásoby, tak prečo nie? Len aby som to všetko stihol, lebo pravda, kávička, cigaretka, zase je pol hodina preč. Dnes sa ja dotrepem niekde ku kontajnerom, tak to tiež potrvá. Budem 10 minút sa hrabať v kontajneroch a zrazu milne. Alež napíše, že poď, čakám to, alebo niečo také. Tak ako bolo povedané Matrixe, čas hráži proti nám. A jednoducho, nie, nemám čas, je to len moja ilúzia. Nikdy nemám čas. Je to len moja halucinácia. A teraz konečne v kľude, kafe, ciga. Áno, bohužiaľ, stále fajčím. Ešte jedna vec, ale tentokrát na prednú kameru. Ja mám pocit, že som tam vstúpil niekde do hovna, lebo stále mám pocit, že tu cítim ešte ten bezdomovecký puch. Ale sa ma úplne otvorene pýtal, že prečo tam s nimi nechcem ostať. Ale ja naozaj, mne vyhovuje samota. Ja za ten čas, čo by som tam s nimi kvákal nejaké nezmysly, tak za ďalšie tie nezmysly vám môžem povedať aj o samote. Ale ja za ten čas môžem si dať kávu, zapáliť si a za ten čas si môžem nájsť nejakú potravu. Takže není dôvod tam s nimi zabíjať čas nejakým vykecávaním. Jednoducho ja nemám takto nejako rád ľudí, pokopie moc veľa. Ja mám rád svoju samotu a takže nejak s niekým sa rozprávať len tak, aby mi ubehol čas, to není pre mňa, to jednoducho nie. To ne. Takže akože kolegovia bezdomovci, tuto pár dobiciach, aby ste to nebrali osobne, nebolo to vyslovene, že kvôli vám konkrétne, ale kvôli tomu, že jednoducho ja som samotár. A hovorím, za ten čas, čo sme tam mohli zabíjať čas vykecávaním, tak ja za ten čas môžem spraviť rôzne iné veci. Takže není to nič osobné. Tak, toto má vždy na sere. Do paroma. A čo sa ducha ho stráži? Neskutočné. Tentokrát som už pri druhom prístrešku s kontajnermi. A pozrite sa. Čo to Daniel našiel? No, tak dobre, toto zrovna nie. Ale toto. Kamaráde. Toto som mal mať ku káve. Kamaráde. Šup. Jeden. No, tento je v akom stave. Tie plesnivé do piči. Iba ten jeden je dobrý. A jak som sa ja potešil. To už podľa váhy väčšinou viem, že tam nič nebude. No. Tam. Občas tu býva zahodené jedlo, prázdne, no bohužiaľ. Hýbaj sa, tucha. Tuto pizza, no keď to nedočiahnem, tak bohužiaľ. No, noviny, neviem čo, tam nič aj bude. Ach, jaj. Dobrý. Máte tam nejaké jedlo? Prosím? Máte tam nejaké jedlo? Vôbec. Nie? Chcete byť na YouTube? Nie. Nie? No, a tuto je to. Tuto je to veľká bieda. Prázdne. Pani nechce byť na YouTube, no čo už. Tak, a viete čo, idem to rovno okoštovať? Dobre si to ešte obzriem. To asi nebude plesnivé. No, moment. Ako voňa to v pohode. Bezdomovcovi dobre, hotovo. Kurva, tu je matroš. No. Sáva bola. Je aj zákusok. Zjavne tam bol kolega, ale stihol zdrhnúť. No a keď to nahrávanie beží, tak sa idem na to pozrieť, či tam vôbec niečo nechal. Tak nerad, tak to tie veci odkladám, to je na hovno, lebo ľudia na to nehľadia. Práve čo ma zaujalo, je toto. Predpokladám, že by stačilo rozrezať. Môžem papať, ale ja tie klice nemám rád. No. Aha, ty kokso. Ukáž? No dobre, bože môj. Kurva, to je v piči toto.
Takže pečivo by bolo. Tu je nejaká kapusta, ale to nechcete načaté. Treba to dať na jednu kôpku, nech to vidia, že to dáme na jednej kope. Pozrieme sa ďalej. No tu asi knedla. Ty kukso. No, plesnivá to nie. No, kelímok prázdny. Ťažký život bezdomovca, ťažký život bezdomovca. To je niečo, ale celé to je rozdrbané. Ach, jaj, to už je. Viete, ja síce som profesionálny polobezdomovec, ale to ešte neznamená, že musím zobrať úplne všetko. V podstate beriem iba dobré veci. A verte mi, nenájdete v jednom, nájdete v druhom, takže... Zožrali. Nič. Šup. Zavrem. Už sa tu zbieha moc ľudí, to sa mi neľúbi. A chcem... Ojoj. Kurde šupa. Jebem ti. Prázdne. Najradšej mám pri takýchto aktivitách kľud. Prázdne. Zase nič, ešte skúsime sa pozrieť. Akurát by som to haležo nepremeškal. Nie, že musím na mňa čakať, no tak to asi nie špaky, že? Šlaka. Banány zožrali. To je pravdepodobne zemiaková kaša, bože, v akom stave, že? Zjavne tu boli kolegovia. Takže nič. No, ide sa ďalej. A tu už sa moja púť končí, pretože Aleš mi práve písal, že je tam za 10 minút, tak jednoducho len tak narýchlo pozriem, čo by sa dalo zohrať. Nič. Pravdepodobne nič. Kolegovia tu už uradovali, vidím. Aha, no dobre, tiež nič. A takto, zase nič. No však nevadí, pán Boh zaplať za to málo, aspoň za to málo. Čiže skúsim sa po nejako povenovať trošku tomuto kontajneru. Ale tie rozdrbané všetko, čokoláda, kinder, nič tam není. Poviem pravdu, nemá chuť sa zhrabať takto, keď tie rozbrlané. Pchať tam paprče do toho, vážne nie. Magi bujony, tak to nechcem, aj keby tam boli. No dobre. Ten uhárek bol plesnivý, toto ešte čo? Prázdne. Kamelky. Prázdne.